Uběhlo 14 dnů a tak si můžete užít druhý díl Zjedničení. Hned malé info na úvod. Padlo zde mnoho dotazů, zda by nešlo vydávat tento pořad jednou týdně. Bohužel, nedalo. Jelikož jsem časově vytížen a pořad je poněkud náročnější, tak bych to prostě a jednoduše nestíhal. Jinak dále chci poděkovat všem borcům a borkyním za obrovské ohlasy u prvního dílu. Velmi milé jste nás překvapili. No, já už vás nebudu zdržovat, užijte si druhý díl. Pokud máte rádi prostředí kolem vody a dáváte přednost útulným a malým prostorům, tak tento domek je přímo pro vás. Můžete vidět, jedná se o malou chatku na břehu jezera. Její stěny jsou z obyčejných cihel, základy jsou z dubového dřeva a listí a střecha je ze dřeva smrkového. Na vrcholku střechy se ještě tyčí malý koblový komínek, nad kterým jsou pavučiny nahrazující kouř. Z přední strany ještě malá terasa. Tento domek se perfektně hodí do lesního biomu. Pokud se rozhodnete ho postavit někde blízko řeky nebo jezera a přistavíte pár dekorací, jako je například terasovitá zahrada nebo malé záhonky, bude působit přímo pohádkovým dojmem. Další perfektní doplněk může být případné molo s loďkou a lavičky. Pokud se rozhodnete postavit si tento domek, určitě narazíte na jeden veliký problém. A to je prostor. To se dá vyřešit jednoduše. Máte několik možností, jak domek o trošku zvětšit, například jeho protažením o pár bloků, nebo můžete provést přístavbu. Pokud ovšem do ní nechcete zasahovat, stačí postavit menší sklad hned vedle v podobném stylu, do kterého naskládáte vše potřebné. Co se týče interiéru, tak zde není o čem moc povídat. Prostoru tu není mnoho, takže si sem stěží dáte postel, bedny, pece a crafting table. Ovšem pokud zapojíte trošku fantazii, dá si přidělat pár hezkých dekorací. Z pece uprostřed místnosti můžete udělat malá kamna, která budou vést až na střechu ke komínu. Dále můžete přidělat pár poliček s květinami nebo hlavami mobů. Postavit malou knihovnu, přidat item framey, po případě obrazy. Na zem umístíte koberec a z toho všeho vám vznikne opravdu parádní interiér. Druhý dům, který si dnes představíme, je pro lidi, kteří rádi staví ve středověkém stylu a celkově mají rádi středověkou atmosféru. Přesněji je to středověký dům pro měšťany. Základy a střechu má ze stonebricku a stěny jsou tvořeny převážně bílou vlnou. Dále je zde surové dubové dřevo, které je hodně zastoupeno v designovém prvku na přední a zadní straně domu. Okna tvoří tabulky skla a okenice. Z hranice střechy může viset glowstone představující lampion. Máte-li v plánu postavit si tento dům, ideální místo pro výstavbu je takové, kde tento dům nebude stát osamocený. Jedna z možností je přistavit k němu několik samostatných budov. Pokud rádi hrajete multiplayer, postavte ho přímo ve městě nebo vesnici, kde bude skvěle zapadat. Navíc vaši spoluobčané budou váš příbytek obdivovat. Ještě k němu můžete dostavit různé střížky, pod kterými můžete mít například malé farmy. K tomuto domku se dá dostavit hodně doplňků. Co se týče přestavby nebo přístavby, tak bych se držel osvědčeného obdélníkového tvaru a dále ho neměnil. Ke zkrášlení vašeho příbytku můžete použít různá vystupující okna na střeše. Hezky vypadá, i pokud přistavíte nějakou malou věžičku uprostřed nebo komín. Interiér by se měl držet zásadně středověkého stylu. Jestliže si zde vystavíte obývací pokoj s televizí, sprchový kout, kulečníkový stůl a další vymožeností dnešní doby, ztratí to svoje kouzlo. Používejte zásadně dřevěné předměty, sem tam dejte poličku a k osvětlení používejte pouze torče. Vystavěte jednoduchou kuchyň a nebojte se do ní přistavit kamna nebo krb. Vrchní patra obsahují velké prostory, můžete je tak využít ke skladování itemů, výstavbě knihoven nebo pokoje.
Když už jsme nakousli středověký styl, rovnou u něj i zůstaneme. V každém domu středověkého stylu nesmí pochopitelně chybět krb. Jeho výstavba není až tak složitá. Stačí opět pospojovat pár bloků, schodových bloků a půl bloků. Následně můžeme přidat poličky ze dřeva, na které umístíme dekorace. Při zapálení netherracku nezapomeňte umístit v okolí nehořlavé materiály. Tak, i druhý díl došel ke svému konci. Nezapomeňte opět posílat vaše výtvory na mail uvedený v popisku videa. Doufám, že druhý díl vás nesklamal, a naopak ještě více potěšil než ten předchozí. Nezapomeňte dát like nebo rovnou odběr. Tak, zase za 14 dní. Mějte se, čus bus!